50 a levá 4 krátká, do pravý 2 u sloupu a na horizont s levou 4 plus řeš, rovně, levá 2, horizont půl do levý 1, 50, levá 1 do pravý 3 a do levý 4 a do pravý 5, 2 přes horizont, 50, pravá 1 do levý 2, 50, stromu levá 2, 50, levá 2, 50, horizont s levou 2, 30 sloup, rovně a pravá 5 na výjezdu bordel, 50 do lesa, háže, odsud háže, pravá 1 přes horizont, do levý 2 a do pravý 2 bordel, horizont full, 50 háže, pravá 1 přes horizont háže, 50, pravá 2 bordel, prodej, rovně levá 2 plus, rovně pravá 2 přes horizont, do levý 1, horizont full a 50 nahoru, horizont do levý 4 řeš, na horizont, do pravý 1, do levý 1, 50, u stromu levá 2, horizont full dlouhej, do levý 2 a do pravý 1, 50 a vzadu před nástěnkou pravá 7 odboč, 50 rovnej, levá 6 za strom, rovně a pravá 2 dlouhá, rovně pravá 2 neboj, do levý 3 a brzda horizont do pravý 5 krátká, horizont do pravý 5 krátká, do levý 2, rovně pravá 5 krátká, horizont full do pravý 3 háže, rovně levá 2, rovně ukřoví levá 2 do pravý 1, 50, uteče horizont do pravý 2, 3 neboj, do levý 2, 50 přes horizont, pravá 4 dlouhá, na horizont a rovně levá 4 řeš moc, do pravý 1 ukřoví a do levý 1, 50, levá 3 přes horizont dlouhá, 50, rovnej, levá 4 neboj, rovně pravá 2, rovně pravá 1 háže, do levý 2, do pravý 2, 50, pravá 5 krátká háže, 50 bordel, horizont do pravý 2 a do levý 4, hned pravá 4, do levý 4 bordel a do levý 2 a rovně dolů prodej, brzda levá 6, do pravý 2, 6 a do levý 5 dlouhá a do pravý 6, 100, levá 2 možná bordel, horizont full do cíle, za ním pravá 1 přes horizont full a 100, pravá 1 přes horizont full, 100, ty vole, bože,